Na základní škole Strž ve Dvoře Králové nad Labem hořelo a žáci byli evakuováni. Nemusíte se bát, bylo to jen cvičení, jenž se odehrálo v rámci dne bezpečnosti na Královedvorské základní škole. Požární poplach byl velmi reálný a měl prověřit, zda je škola na podobné situace připravena. Nacházíme se na základní škole Strž ve Dvoře Králové nad Labem, kde probíhá tak jako každoročně akce s názvem Mimořádná událost na základní škole Strž. V rámci této akce v ranních hodinách proběhl zásah při požáru ve škole a záchrany raněného ve spolupráci také se zdravotní záchrannou službou. A v dopoledních hodinách na jednotlivých stanovištích se předvádí svoji činnost jednotlivé složky integrovaného záchranného systému a dalších organizací, jako například Český Červený kříž z Trutnova a nebo BESIP. Na tuto akci jsme se nepřipravovali, o celé akci věděl pouze pedagogický sbor, který byl seznámený s detaily. Využili jsme právě této akce i k celkové evakuaci školy, abychom zjistili, jak žáci reagují na nějaké nebezpečí, které by ve škole mohlo hrozit. Co se týká evakuace, tak jsme ji zvládli v časovém limitu, ve kterém jsme ji zvládnout měli. Žáci samozřejmě nevěděli o tom, takže tím, že vědí, že nějaké nebezpečí i v té škole může hrozit, tak to hodnotili tak, že to pro ně bylo teď po té akci už určité zpestření. Já jsem moc rád, že se takováhle akce koná prakticky každoročně s některou ze základních škol dvorských, letos se základní školou ve Strži, a že děti si mohou zkusit evakuaci a všechno s tím spojené, kdyby se opravdu něco stalo. Zároveň si prohlédnou práci složek integrovaného záchranného systému a můžou si prohlídnout stánky ostatních organizací, a to si myslím, že je přesně to, co by to mělo přinášet.